Zdravím! Hektický den? Pojďme se společně sklidnit a protáhnout se s jogou. Ahoj, jmenuji se Samantha Clayton. Jsem specialista na fitness a bývalá závodní běžkyně. Spolu s Herbalife vám chci pomoci docílit zdravý a aktivní životní styl. Přidejte se ke cvičení jogy, které vám pomůže sklidnit mysl, posílit a protáhnout svaly. Tyto cviky jogy by vám měly pomoci se uvolnit a odreagovat po náročném dnu. Jednoduše začněte tak, že si stoupnete stranou podložky a zkontrolujete si držení těla. Prsty u nohou jdou dopředu, vypnutý hrudník, podsunutá pánev, hlava vzhůru. Několikrát se zhluboka nadechneme a jak se nadechujete, paže se protahují nad hlavu a s výdechem jdou ruce zpátky k srdci. Takže paže nahoru, hluboký nádech a výdech. S každým hlubokým nádechem se snažte trochu víc vytáhnout a protáhnout. Jen vydechněte všechno napětí a stres z celého dne. 5 nádechů by mělo stačit, takže ještě jednou. A ruce k srdci. Teď chci, abyste se zapřeli v bocích, zatímco pomalu předkloníte tělo dolů, chytněte se za lokty a jen si sjezte hlavu dolů a lehce se kolíbejte ze strany na stranu. Tím uvolníte tlak z krku, hlavy a kloubů. Ruce si položte na zem a pomalu jděte do polohy prkna. Najděte si pohodlnou pozici a tu si držte. Hluboko se nadechněte a jak vydechnete, pomalu klesáte. Zapojené tricepsy, kyčle vystrčit, zvedněte hlavu a užívejte si ten pocit, jak se dolní část zad protahuje, jak se protahují boky. Zastrčte špičky, zvedněte boky, paty zatlačte dolů, oči by měly hledět dozadu a pomalu procházejte lýtka. Zvedněte levou nohu nahoru a pak koleno protáhněte až k loktu. Protáhněte se a koleno přitáhněte až k loktu. Protáhneme tělo a vracíme se zpátky k poloze prkna. Pomalu se tedy pokládáme na podložku a dostaneme se do polohy prkna na straně. Takže paty jsou položeny na sobě, jedna paže je natažená dopředu a druhá je zvednutá nahoru a zvedá boky. Jen si užívejte toto protáhnutí. Ruce jdou dolů, zvedáme se, nohy dojdou k rukám a pomalu se postavíte. Zhluboka se nadechněte. Klesněte do čtvrtinového dřepu, levým loktem se dotkněte pravého kolene a pak jen rozprostřete ruce. Užívejte si ten pocit protažení, ruce dejte zpět k sobě a postavte se. A teď to celé zopakujeme na druhé straně. Tentokrát začneme s dvěma hlubokými nádechy a výdechy. Hluboce se nadechněte a vydechněte. A zase se předkloňte dolů. Držíte se za lokty, nohy jsou na šířku lehce širší než ramena a jen vy jste dolů. Ať se všechno napětí rozplyne do podložky. Ruce položte na zem. Pomalu se dostaňte do polohy prkna. Zhluboka se nadechněte a jak vydechnete, pracují tricepsy. Vystrčte kyčle dopředu, podívejte se nahoru, zastrčte špičky, zvedněte boky, zatlačte dopad a zvedněte pravou nohu nahoru a přitáhněte ji k opačnému loktu. Nohu zvedneme do roznožení a zpátky k loktu. Zpět do polohy prkna. Jdeme na zem, jedna ruka je natažená dopředu, nohy jsou položeny na sobě, díváte se nahoru, zvedáte boky, ujistěte se, že vaše tělo je pěkně v jedné linii. Přetočte se, boky držte dolů, zvedněte se do polohy prkna a pak opatrně a pomalu vstaňte. Zhluboka se nadechněte. Ve čtvrtinovém dřepu zadek dozadu. Pootočíte se a rozevřete ruce. Ruce zpátky do středu
a zvedáme se. Tato rychlá sestava jógy mě vyčistí hlavu a pomáhá mi, abych se po náročném dni uvolnila. Doufám, že se vám také líbila.